No to byl, no takový zemědělská usedlost, taky menší. To oni měli jenom malé krávy a nějaké pole. C. Huberda, potom to byli jako už vlastně u těch starších dětí. Ale kde, čím jako byl ten C. Hubert, vlastně on nebyl tak starý ještě, on šel do války potom, já nevím, vlastně čím byl vyučený, nebo to nevím. Ten les tady nebyl.